Takže nacházíme se na Syročím hradu na Pálavě. To je poměrně hezký hrad na takových skalách, bílejch samozřejmě, těch typických tady, a hrad je postaven ze stejného materiálu. A on stojí na takových skalních sukách, které jsou puklý, vlastně mezi nimi jsou široké rozsedliny. To je vidět například tady, dál už to nejde. A tamhle vlastně na druhé straně jsou také pozůstatky, drobné pozůstatky zdiva. A kolem té skály se dá dole obejít a dá se na ní i vylíst. Já jsem na ní už kdysi byl. Není tam nic tak zásadního, co by musel člověk každopádně vidět. Ale pro nás radiology samozřejmě i zbytky zdiva jsou důležitý. Jinak když se ta skála obchází, tak z boku je také vidět, že tam byla přistavěna nějaká stavbička, tuším s nějakým sklípkem. No a tenhle hrad, pojď sem tady, Nelinko, pojď tady, ten je známý tím, že se zde natáčel film s horolezeckou tematikou Třetí skoba pro kocoura. No a teďka jsem vlastně v takovým tom typickým paláci. Tady se právě kouknu dolů na tu rozsedlinu, o který jsem mluvil. A na to zdivo, který je tamhle takhle na pokraji té skály. Je to tady zabezpečeno řetězy a vlastně tvoří jakési zábradlí. A tadyhle je taková ta typická špička, která je vidět ze spoda z louky. Vyloženě takový úzký střep, kdy vlastně ten palác přecházel vyloženě do takovýhle uzonký špídy. No a když z té špičky právě vycházíme do paláce, tak tam jsem nastoupil. Je zajímavý, že když jsme tady byli před lety, tak jak jsem mluvil, to místo, odkud je hrad vidět, byly takové louky, tak teď je tam fotbalové hřiště. Předpokládám, že úplně nové. A tamhle máme krásně takový průchod, jak je vidět, který samozřejmě mohl být součástí těch hradních staveb, mohl tvořit jakýsi přírodně zastřešený prostor pro cokoliv. No a samozřejmě tady jsem dole a právě se dívám na tu dokonalou špičku, která tady vznikla, a na tu druhou skálu, což je takové to typické, takový ten typický pohled na Syročí hrad. Tadyhle vlastně, když se podíváme na tu hmotovou rekonstrukci, tak tady to je ta špička, co o ní mluvím. Tady je druhá vlastně budova, druhý palác, a tady je přistavěná schodišťová věž, po které se potom vešlo. Tam do těch míst se podíváme. Celé to bylo ohražené a samozřejmě i do tohohle paláce se vcházelo tady ještě z třetí skalky zase mostem. A mostem samozřejmě to bylo propojeno i mezi. A právě takovým jakýmsi mostem byl propojený hrad v tom filmu Třetí skoba pro kocoura, v kterým hrál dost hlavní roli Mrkvička a byli tam další a další herci. No a tadyhle to je ta soutěska, o který jsem říkal, ta prasklina, která tady vede mezi těma skálama. Je to tady teďka zpřístupněný schody, to taky dřív nebylo. A tady na konci je taková ta prostora, co jsem se na ní předtím díval ze zhora. Tak. Ta je tady nade mnou. Já už to nestihnu, než se mi vybije telefon, asi se tam dostat. Ale jo, dostal jsem se sem. A ještě to místo tady vidíte.